jsem si vyrazil na focení starých stromů. Jsou tady v lužních lesích. A chci se podívat, jestli tady nebudou nějaké pěkné stromy. U mrtvého ramene Moravy, řeky Moravy. A tak uvidím, co tady vůbec najdu. Tento strom už obydlel čáp. Zkusím se podívat ještě dál. No. Ten terén vypadá neprůchodně. Jo, takže tady už se dál jít nedá. Hleda, že bych měl mačetu. Nevadí, zkusíme jít dál. Ramena. Tak, vidíme, co tady je. Podíváme se, pokocháme. Tak, dívejte se, jak to tady vypadá. To je slepé rameno. Tady nepřitéká ani neotéká voda. Nevím kolik. Možná od té doby, co udělali napřímělý Moravu, tak tady ta voda stojí. Zaučat tam z techniku, to by nebylo moc úžasné. Zvládl jsem to.
jsem nakrý lesa, tak ještě si udělám pár fotek západu slunka. A opět mráčky v háji, jako vždycky. Když potřebuji jít na mráčky, mráčky nikde. Tak. Jel jsem tady na slovácké vykopávky Velká Morava. A tady zkusíme, sluníčko zapadá, zkusíme udělat ještě nějaký západ slunce. Uvidíme, co z toho bude. Tady jsou úžasné ty stromy. Oni jsou tak jako samostatně. Tak, je vidět už měsíc. Oni jsou tady samostatně, tak já vám to zkusím ukázat takto. Táto zkusím nadělat fotku, kde mohlo vidět. Takže poslední tři snímky. Zase vám zdá, že jsou trávy. Jak jsem tam přezal jeden strom, tak nějaký chytřejší člověk tam natáhl asi oko, nebo co to bylo, drát. Takže jsem se zesunul z celou techniku ze stromu dolů, takže asi tak výška metra a půl. Samozřejmě foťák jsem držel v ruce, takže jsem byl rád, že jsem si akorát tak zachytil. No a uvidíme, ještě tady máme krásný stromeček. Takže ještě si to zkusíme při podvečerním sluníčku i fotit. Poslední políčko. Takže teď jsem tady nafotil ještě nějaký západ slunka. Dofotil jsem poslední políčko. Takže uvidíme teďka, jak to bude. Vyvolám film a podíváme se na to, jak to dopadlo.